Takže ještě jednou bych poprosil závodníky, aby se podívali, aby jsme se nezdržovali, aby teda věděli, jak tahle disciplína probíhá. Takže máme připraveného dalšího závodníka. A je odstartováno. Takže teď uvidíme, jak to půjde dozadu. Samozřejmě opravdu ten technický stav a znalost toho vleku dělá hodně. Takže když někdo je schopný zachovat, opravdu technické možnosti se projevují na celé, že je to svý, že si to vyšel. Cíli, takže se nám může